No, tak na tenhle ten film Mladá léta, když se začal točit, tak to byl film pana režiséra Kršky a my jsme měli prostě takovou partu udělanou a to byl s kameramanem panem Pečenkou a dělal se právě Plavecký mariáž. No a z toho, i když ten film nebyl dotočený, že ano, tak jsme přešli na tenhle ten film pana Kršky, to se dojednalo všecko, že jo, no a vyráželo se do Broumova. Ovšem, než se vyrazilo, tak na tom Barrandově se několik dnů čekalo prostě na takový různý to, ty přípravy, že jo, a já se pamatuju, že pan Rašilov, který byl v zásadě velice legrační pán, jo, i když v těch hrách jeho to byl vždycky důstojný a velice takovej přísnej pán, že jo, no, tak na tohleto, a on přijel na Barrandov sám svým vozem, tehdy měl nějakého Volkswagena, který vzhledově to vypadalo jako vrak, ale motoricky to bylo velice dobrý, jo. A za okno si strkal vždycky velkou ceduli, jo. Nebrat majetek Národního divadla. Tak to byla jako jeho taková věc. A pak, když přišel do Krejčovny, na zkoušku, ne na zkoušku, ale na míry kostýmu, který mu brali, tak to jednou nafouknul břicho a pak říkal, to mě musíte vzít ještě jednou. Pak to břiško zase zatáhnul, no a bylo to všecko, jestli s ním nevěděli rady, ale kostým měl vždycky perfektní udělaný. Pak to byla příprava udělaná, že ano, a vyjelo se první dny teda natáčení byly v Broumově a to se dělala to přepadení, vlastně počátek ty války, že ano, to byli vlastně Prušáci. A měli jsme tam, jako první záběr byl dělaný s panem Kinským, hrabě Kinský, že ano, měl krásného takového světlého koníčka a když jako na něj nasedl, tak to byl pan někdo teda, jo, a ten koník se jmenoval Jicenka, byla to kobylka. No a jezdil s náma, vozil nás autobusem, řidič to byl velice drobonkej chlapík, že ano, a ten jako přišel na toho pana Kinského a že by se hrozně rád projel, že je z Hrinkova, takže s koníčkama, že to ovládá. Představte si, ten pan Kinský tu Jicenku, ten mu skutečně půjčil, aby se mohl projet. Ovšem museli ho dosadit na to sedlo, že ano, a ta Jicenka, jak viděla, že na ně někdo je, tak vyrazila, že jo. No, on na to nebyl moc připravený, poněvadž nohama nedosáhl ani do třmenu. A ta Jicenka, ta hol to vzala tryskem, takže on ji za chvíli držel, jako objímal krk toho koníčka, ale nedojel vůbec a z toho ona ho schodila.